Kulturní centrum Fontána v Bílině hostilo v polovině ledna už 24. reprezentační ples města. Ten letošní je ozvláštněn jedním významným výročím. Tento 24. reprezentační ples města Bíliny je významný hlavně v tom, že letos budeme slavit 1025 let výročí města Bíliny. Plánujeme akce k tomuto výročí a postupně budeme přidávat. A je to tajemství. Taneční zahájení plesu obstarala děvčata z Domu dětí a mládeže vystoupením ve stylu elektroswing. Pak už přišla ke slovu skupina Windy Band a hrála klasický repertoár, který postupně zaplnil parket tančícími páry. Velký zájem svým předtančením vzbudili účastníci Stardance Olga Šípková a Marek Dědík. To, jak se za poslední léta zaplnili sály plesové, já jsem překvapená, protože skutečně díky Stardance jezdím po plesech a je to taková moje radost, že můžu tancovat dál s Markem Dědíkem a vždy vidím, jak ten sál je skoro plný lidí a že všichni tancují, staří, mladí, tlustí, hubení, všichni tancují a ten tanec je tak nádherná záležitost, takže jestliže budu inspirací, budu úplně šťastná. Ke každému správnému plesu patří tombola a zde byla skutečně velkolepá. Město se svými partnery do ní věnovalo 400 cen. Pak se losovalo 7 hlavních. Šlo o poukazy na wellness, pobyt, masáže, na večeři pro dva, o dort, velký dárkový koš a hlavně o LED televizi. Program bílinského plesu pak obohatil svým vstupem David Dale, který roztančil samozřejmě hlavně faninky. No a vrcholem večera se stalo duo Demon. Siloví akrobati Zdeněk Moravec a Petr Horníček. Jejich vystoupení ve stylu ruku v ruce přítomné doslova nadchlo. 24. reprezentační ples města Bíliny si zkrátka všichni užili naplno a není divu, že už teď se všichni těší na ten příští, jubilejní 25.